Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dnešní video bude aktualizace nový koně a já to nebudu nějak ukecávat a jdem rovnou na to. Takže kupuju se ve Velite Village a jsou teda 3 různé barvy, takže jdem na to. Tak. No, tenhle je taky moc krásný. Ale ještě nevím, jakýho se koupím. Já se ho budu kupovat v sobotu, protože ještě mi chybí pár Star Coins. Takže si ho budu kupovat v sobotu. A taky jenom si ho takhle prohlédnu. No. Hezká hříva, moc se mi líbí, taková tmavá. Tak a jdem na dalšího. Stojí 810 Star Coins a dino můžou běhat rychle, jako Iceland a tak dále. A tenhle je taky moc krásný, takový světlá barva, si ho ještě prohlédnu. Tak, no je tady tenhle moc hezký, tenhle se mi nejvíce líbil jako. Tak. Tak, a ještě tady máme posledního. No, ten je taky hezký, ale více mi líbily ti dva, co byli tam vzadu. Ještě si ho prohlédnu. Takže mi napište do komentářů, jaký se vám líbí více. Buď tady tenhle, takže to je jednička. Buď tady tohle jednička se vám líbí více, nebo jestli se vám více líbí dvojka a to je tahle, dvojka je tahle. A nebo jestli trojka a to je tahle. Takže ještě jednou říkám, že se ho budu kupovat v sobotu, možná, že se ho budu kupovat v sobotu, ještě právě nevím. A tohle bude vše z našich aktualizací. Ahoj!